Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát je to další děkování za 150 odběratelů a 106 tisíc shlédnutí. Děkuju vám za to a bude speciál, nevím proč jsem dlouho nenatáčel, ale se mě to přestalo bavit, bude speciál na Hearthstone s různýma lidma, každá postava bude, takže dokud nevyhraju za každou postavu, jako nebudu s nima volat, ale prostě za každou postavu, dokud nevyhraju Hearthstone, neskončí video. Takže já se s vámi loučím a čau.